Tapestry. Nebo mám snad říct. Tapestry. Je tu nejočekávanější a nejhypovanější hra tohoto roku. Což samozřejmě znamená, že se deskoherní svět zase rozdělí na ty, kteří jsou nadšení, a ty, kteří v tom vidí absolutní propadák. Aby taky ne, když očekáváte nejlepší deskovou hru všech dob. Ne, víc než deskovku. A potom dostanete jenom jednu z nejlepších her roku. Ale to je jenom papír. A tohle je zase jenom plást? Když to vypadá jak běžná desková hra? Pojďme na tohle zapomenout. Tapestry je deskovou hrou podle běžných měřítek a Jamie Stegmaier není žádný bůh. Heretici! Je to hra o vzestupu civilizací. Každý hráč si vybere jednu z 16 civilizací a pokusí se vyhrát. Tedy, jasně, získat co nejvíce vítězných bodů. Během hry budete budovat své hlavní město, tedy plnit řádky a sloupce, objevovat a dobývat nová území, zkoumat technologie a hromadit suroviny. Každá civilizace projde celkem 5 vývojovými fázemi, přičemž tyto milníky označí kartami tapisérií. A odtud taky název hry. Asi vás překvapí, že pravidla mají jenom 4 strany. A hratelnost jako taková je vlastně dost jednoduchá. Jádrem celé hry jsou tyto 4 stupnice pokroku. Ve svém tahu si jednu vyberete, posunete se kostičkou, zaplatíte cenu a provedete příslušnou akci. Základ je skutečně takhle jednoduchý. Ale samozřejmě, hromada dalších pravidel je vysvětlena v tomto přehledu nebo přímo na jednotlivých kartách tapisérií a technologií. A občas se nevyhnete koukání na internet pro přesné vysvětlení. Přece nemůžeš jednou kartou získat tolik vítězných bodů. No tady karta feudalismu tvrdí, že jo. No tak to já si teda schválně vygoogluju, no. V období feudalismu samozřejmě žádný Google neexistoval a tato scéna je tak zcela irelevantní. Nyní bych vás rád upozornil, že hra je mnohem komplexnější, než se může z pravidel nebo jednoduchosti tahů zdát. Pro postup vpřed potřebujete suroviny, které zpravidla získáváte při jednom z oněch 5 civilizačních skoků. Které suroviny získáte je určeno tím, jaké budovy stavíte. Jakmile vám suroviny dojdou, jste vlastně nuceni takovýto skok učinit. 5. pro vás hra skončí, přestože ostatní mohou hrát ještě dál. Šikovní hráči pak dovedou suroviny získávat obratně i během hraní a svá kola si tak prodloužit. Ještě se mi ale nestalo, že by někdo hrál výrazně déle než ostatní, i když teoreticky ta možnost tu existuje. Zároveň ale taky neplatí, že hráč, který by skončil jako první, musí nutně prohrát. Každý tah máte na výběr sice ze 4 akcí, ale pokud chcete vyhrát, musíte promyslet několik tahů dopředu, získat správné suroviny a zahrát akce ve správném pořadí. Karty tapisérií mohou být vážně silné a pokud jich chcete využít naplno, musíte jim uspůsobit svou strategii. Velká část z nich je tak opravdu situačních a jejich efekt vám při nešikovném zahrání nemusí přinést téměř nic. Tapestry není válečnou hrou. Ano, vojenství je celou jednou stupnicí pokroku, ale de facto vám jenom umožňuje rozšiřovat svoje území a bodovat obsazená pole. S nikým tu reálně neválčíte a v žádném případě nebudujete armádu. Jediným přímým konfliktem ve hře je obsazení nepřátelského území a jedinou obranou je zahrání karty léčka. Takže pokud chcete válečnou hru, budete se muset podívat jinde. Větší konflikt probíhá v pokroku. Jen ten, kdo jako první postoupí na tato pole, získá příslušnou dominantu. Tak si dejte pozor, ať vám soupeři vše neseberou. Hratelnost tak místy působí abstraktně, aby taky ne, když se celý technologický pokrok smrsknul do pohybu kostičky po stupnici. O to více je zarážející, kolik možností titul nabízí. Ještě jsem nehrál 2 hry, které by působily stejně. Jádrem jsou vítězné body a suroviny. Rudá hvězda, pytel, houba a tlusťoch. To je útvar proti zesměšňování her. Ještě jednou a s těma deskovkama si skončil. Možných cest a strategií je ve hře celá řada. Do toho se míchají různé schopnosti civilizací, tapisérie a karty technologií. Dohromady to vytváří koktejl nepřeberných možností. A jakmile dohrajete jednu hru, okamžitě začnete přemýšlet, co byste chtěli příště zkusit udělat jinak. Jestli se zaměříte na technologie, průzkum území budete dobývat, plnit město budovami, ve kterém oboru pokročíte až do konce a který třeba přeskočíte úplně a podobně.
Výtvarný styl je krásný. Budovy vypadají jako vymodelované z hlíny a celá hra, výjima toho, že zabírá fakt hodně místa, působí hravě. A jelikož nejde o historickou strategii, ale vytváříte si vlastní civilizace a příběhy vytržené z času, vůbec nevadí, že čistě logicky vždy všechny události nedávají smysl. V jedné hře se tak můžete z vynálezců ohně... Fakt skvělej vynález. Co by tak ještě mohlo hořet? Stát pořadatelem olympiády, následně spadnout do období temna a skončit jako zprostředkovatel míru. Nebo se vám klidně stane, že ovládáte mezihvězdné lety a přitom jste nevynalezli ani luk. Hledat nějaké chyby je tu vyloženě těžké. Někomu by teoreticky mohlo vadit, že svou strategii musí uspůsobovat kartám tapisérií a není to čistě jenom na něm. Mně třeba vyloženě vadí snad jediná věc v celé hře. Ve svém městě se snažíte plnit řádky a sloupce a pomáhají vám v tom i tyto budovy dominant. Jenže jejich podstavce nejsou moc přesné a vy si tak nejste vždy úplně jistí, kolik místa vlastně zabírají a může to vytvářet zmatky. Ale všechno tohle můžete hodit za hlavu. Budování civilizace je zde skutečně jakýmsi tématem a opravdu důležité je, že při hraní budete mít pocit neustálého zlepšování, otevřených možností a že všechny strategie jsou si rovnocenné. Každá civilizace pak navíc opravdu působí unikátně a tahy ještě k tomu ubíhají rychle a hru tak dohrajete do nějakých 2 hodin, což je ohromné plus, díky kterému se na stůl bude dostávat častěji. Tomu samozřejmě pomohou i přístupná pravidla. Tapestry tak u mě vyhrává na všech frontách a myslím, že by mohlo i u vás. Pravil diktátor, který vynalezl klimatizaci. Proč ne?